Doslechl jsem, že jsou zde určité námitky, které chápu, že je to příliš, třeba se tady objevuje matematika. Všem to je z toho důvodu, že ta věda skutečně na té matematice postavená je a ty důležité kroky se velmi často odehrávaly právě uvnitř matematiky. Tam byly dělána ty zásadní rozhodnutí, tam prostě jsme nabírali ten směr, který dneska ta věda má. Já znovu jsem namaloval tady toto schémátko, čísla, reálná čísla, to jsme probírali. Včera jsme si řekli o jiným přístupu k reálným číslům, který vlastně vymyslel pan profesor Petr Vopěnka, kterého tady opět vítám. O tom nám říkala Kateřina Trlifajová. Takže toto jsme již, tomuto jsme se věnovali již prostě. Teď se tady vynořuje další věc, to je druhé strany, ten geometrický svět a s tím určitě souvisí slovo prostor. Dotkli jsme se problematiky času, dneska se více dotkneme problematiky prostoru, protože tento prostor se jedná. Vynořuje tady tímto postupem z toho geometrického světa, nebo naopak je s tím až stotožněn, o čem píše právě Petr Vopěnka v svých rozpravách. Ale na druhé straně prostor používáme, chápeme, často říkáme věty jako prostor, tady mám prostor k jednání, nebo prostor, kde ten prostor má jistý význam a není dobré, aby jsme jako si ho nepovšimli. Čili z tohoto, o tom bude ta druhá část ještě odpoledne. Vítám mezi námi pana docenta Ivana Havla, pravidelného účastníka, který mě je omluvám se předchozí dnů, protože vedl velmi velkou velikánskou konferenci a nemohl přijet dřív, takže druhá část bude věnována tady tomuto. Čili já předám slovo. Já se omlouvám, že jsem tady včera nebyl a že jsem tím dánem trochu narušil ten dnešní program, takže ta moje přednáška bude kratší, abych udělal čas taky na to, co vlastně by ti dneska mělo. Já jsem dneska přednášet neměl. Pokud byly, možná já jsem to teďka nezaregistroval, nějaké připomínky k tomu, že se tady hodně mluví o matematice, to je smutný. Protože, jak jistě všichni víte, to, co je téměř běžná věc, všude se říká o tom, že teologie bylo něco úplně mimo, co s vědou nemá co dělat, dokonce, že to šlo proti vědě a tak dále, že? A že to je nějaký zpátečnický myšlení a tak dále, to jsou lidé, které jsou rozšířený mezi lidma a i mezi vědci, pochopitelně, kteří opakují pořád tuhle tu věc. Já ukazuju, že naopak, že jaksi ty vlivy teologické jsou naprosto podstatné pro to, aby pro rozvoj vědy, především vědy evropské. Takže a na té matematice to je krásně vidět, a konec konců i na té fyzice. Už jsem byl tady vlastně tímhletím trochu vyprovokován, že jak se mohlo stát, že najednou nežijeme v téhletý kouli. Že najednou, jo, kde k tomu došlo, že jo. Kdo to dokázal? Že když se podíváte na oblohu, tak jsme v kouli. Jo, poté tam jsou světla a tam poté oblohu se chodí nějaký jiný světla, některý pravidelně, některý nepravidelně a tak dále, že jo. A já jsem vždycky dával učitelům fyziky jaksi úlohu, co když se vás nějaký žák zeptá, jak to, že co nám to vykládáte o nějakém tom světě, o nějakých těch slunečních soustavách a tak dále. Když se podívejte na oblohu, když tam jsme v kouli, že jo, ne. A tím to ten učitel dokáže. No a to prostě nedokáže, protože žádnými prostředky těm dětem v sedmý třídě klukovi, který se s ním bude hádat, s tím učitelem, že žijeme v kouli, ať se podívá z okna. Ano. Jo? Tak mu to ten učitel nedokáže, protože v podstatě na to nemá ty prostředky. A ono se to dlouho vlastně nějak vědecky nedalo dokázat, vědecky v tom smyslu takový ty tradiční vědy. A jak to zase na to přišlo, že? No důvod je jeden z těch krásných příkladů, který řeknu fyzikům, tak by mě tak tvrději, že tak by mě nejradši zabili, že totiž Giordano Bruno, který s tím přišel, řekl,
No přece nemůžete chtít, aby ten Bůh, který je tak obrovský a tak jaksi takový, má takový všemohoucí a nekonečně neschopnosti, aby stvořil tak malé dílo, jako je tahle ta koule a v ní ten svět. On se musel projevit prostě tím, že stvořil něco podstatně většího. Že ty hvězdy, to vidíte na obloce, to jsou jiné světy, on stvořil nekonečně světů, protože nekonečná síla se musí projevit nekonečně účinností a tak dále. A oni se, když se s ním hádali, tak on říkal, no tak to teda vy myslíte, že ten Bůh, ten, když to nestvořil, tak to teda neuměl. Protože, no a tak dále, a pak už došlo s tím kreativním sporům. Ale takhle, na základě tohoto teologické, této teologické úvahy, byla nakonec přijata ta hypotéza stále ještě, než se vypustili nějaký ty družice de facto, který to ověřil, že nežijeme v kouli, že prostě žijeme, tak možná na to už se to by někdo asi měl říct dřív, že se na to přišlo, ale v té době, kolem roku 16, prostě asi nebyly jiné možnosti, než ty, které má učitel, když to vytává dneska dětem a učitel, nemá možnost to dětem dokázat. Jak se to dokázání? Jsou tady astronomové, jak to budou vědět, že jo? Já osobně bych to těm dětem taky nebyl schopný vyložit. No a všichni se z toho hablá, ale ne jako družici, nebo jako to dokázat. Nějak, no, nějakýma dalekohledama snad, že jo? No. Ale pořád to byla koule, že jo? Pořád to byla koule a ten svět takhle vypadal. Takže ten učitel nakonec řekne, že to slyšel v televizi, jo? Samozřejmě. Tak si vyhnul tomu problému. No a celá ta matematika právě 20. století, to je cíl té knihy, kterou teďka píšu, je prostě tou barokní teologií podstatně ovlivněna. Podstatně ovlivněna a samozřejmě má to ty svoje výhody, se rozmáchla prostě v obrovských jaksi výšin, jo? Ale protože člověk vždycky, když si už myslí, že toho Boha chytil, tak se ukáže, že ještě mimo, že tak i tohle to se začne postupně hroutit a tak dále. No ale to, o tom jsem mluvit vlastně nechtěl. Já jsem tady dneska chtěl si připravit de facto jaksi výklad k jedné z těch meditací, ne té první, o které se pořád jaksi diskutuje, že některé to je pozdější. A sice nastal ten problém reálného světa. Reálný svět je skutečně problém. My totiž, jo, co je reálný svět? My tenhle ten pojem používáme a ve skutečnosti ho tím už jaksi předjímáme, že něco takového je. Jo? A že tudíž už jde jenom o to, co pořádně poznám. Ve skutečnosti reálný svět je podle mě jaksi úkolem, který si ta věda položila, aby ho našla. Jo? Protože může říct, že ho mám daný předem, že hledám něco, co už tady je, ale nic o tom pořádně vlastně nevidím. A na to jsem chtěl upozornit, že ten reálný svět jako záležitost, že je naprosto za objektivní, něco mimo jaksi lidské vědomí a mimo člověka, že to není pravda. Že prostě ten reálný svět je s člověkem velmi soustažný s tím, jak je člověk semelý do toho světa vržen, nebo jak v tom světě pobývá. A teď zase, že jsem tu starou písničku, kterou tady pořád tak si omílám, podívejme se, jak vidíme ten svět. Ne? A to vidění není jenom vidění zrakem, ale vůbec s různými smysly, kam až v tom světě dosáhneme. My jsme do toho světa vržený tak, že prostě každý náš pohled buď se zarazí o pevnou zeď, a nebo vede k nějakému horizontu, k nějakému obzoru. Ne? Když jde k obzoru, tak to znamená, že on se potom jaksi postupně vytrácí, že jo, až k tomu obzoru, ale také na tom obzoru se nám ty věci ukazují. Není pravda, že bychom šli jenom k obzoru, ale ukazují se na obzor.
To, co samozřejmě tak k tomu obzoru přistupujeme dvojím způsobem. Buď to jdeme jaksi na sesil nakreslíme jako takovou povoli, odsaď se díváme, to znamená hmatáme, slyšíme a tak dále, a chceme ho překročit. To jsem se hodně zabýval tím, proč si, jak si můžeme myslet, že ho kousek dál za tím obzorem ten svět je stejný jako před ním. No, protože kdyby nebyl, tak by to byla odkláme. Kdyby tady se to přímo, jestli ten svět se odlišoval, no tak to není obzor, je to odkláme. Takže obzor jeho povaze přímo je, že ten zatím za obzorem ještě ten svět kousek pokračuje dál. Samozřejmě jenom kousek. Tím můžeme být jistý, ne úplně až někam zase do nekonečna, jak se pokoušela to chápat ta novověká věda, která okamžitě vložila tady tu cestu tomu nekonečnu, tomu obzoru prodloužila až do takového klasického nekonečna a chová se tak, jako kdyby věděla pořád, jak to bude zatím tím, že se byl vložen do toho geometrického prostoru, tak možná myslí, že to ví, že jo. Zase. Nejsem přetrval se na věc, tak to je to patří. No a jsou, ten obzor má dvojí úlohu. Jednak odděluje to, tak říkajíc, viditelné od toho neviditelného, že jo. To je zatím, ale zároveň to, co je zatím, se na tom obzoru ukazuje nějak, ne v té podobě, v jaké to je, když bychom tam přišli, ale v podobě trochu zkreslené, ono se to na ten obzor promítá. Ono se to na něj promítá. A ten průměr už nemusí být přímo tím, co se pak pod tím ukáže, když ten obzor protáhneme kousek dál. Takže a teď si ve skutečnosti ten reálný svět, o kterém my se domníváme, že tím reálným světem, jsou ty průměty čehosi na ten obzor. My nemusíme samozřejmě tvrdit, že vždy je to průměr něčeho, ale ukazuje se nám na obzoru a máme možnost prostě se za ten obzor buď to podívat, pokročit dál, anebo nemáme. Pak třeba si řekneme, že tam už ten svět končí. Kdybychom neměli obzor, to naše poznání, tak bychom neviděli nic. Protože to neviděli nic. Protože měli bychom tak ostrý zrak, že bychom prohlédli skrz tenhle ten stůl, že nám nedělalo žádné potíže, prohlédli bychom skrz všechny ty molekuly a tak dále, co tam je, až do nicoty. Ten náš pohled by se o nic nezastavil. O nic by se nezastavil. Pořád by jaksi vedl dál a dál. Jen díky tomu obzoru on se někde zarazí a ukáže se něco na obzoru. A není vyloučeno, že prostě, ať bychom šli kterýmkoliv směrem, že nakonec, že nemusíme dospět k tomu malé knicotě. To tam není už nic. No, že prostě se tady, co si utvořil, tak vlastně není žádná kulička, o který se nakonec zarazíme. No. Ale že to už není nic. No. Prostě všechny ty pohledy vedou do nicoty a jen díky obzoru se nám prostě to, co je ještě za ním, ukazuje jako věry toho těchto. Tenhle ten stůl by nebyl, je, každý řekne, to je věc reálného světa, ne, tenhle ten stůl. No jo, ale jenom proto, že se nám takto ukázal na tom obzoru. Kdybychom měli jenom tisíckrát větší zrak, silnější, tak ho neuvidíme. Budeme vidět skrz něj. Promiň. No? Takže to je projev reálného světa, ne je v reálného světa. Tak je to, my tomu říkáme, že to je v reálném světě, jo? Ale teď musíme si uvědomit, že to je de facto projekce čehosi, jo? Co je zatím. Že se nám ten stůl ukázal teprve jen díky tomu, že takhle z této vzdálenosti se na to díváme. No? A že tudíž, kdyby lidi byli veliký, dejme tomu, jako teďka fantazíru jako nějaká bakterie, tak by viděl něco úplně jiného. Něco úplně jiného. Já nevím, těžko si představit, jak vypadá tam ten svět, kdybych byl velký jako bakterie, co bych viděl nějaký balvany, nebo něco, jo, nějaký, jo, nevím, nebo nějaký vlny a
to fyzici se snaží něco říct, co to asi by bylo, ale rozhodně bych neviděl tenhle stůl. Ten stůl by nebyl, ten by prostě nebyl. Neboli ten svět bez člověka, buď to není vlastně vůbec ničím, protože všechny pohledy vedou do prázdna nakonec, jedna možnost. To znamená, že se ukázal teprve až, že se stává tím světem teprve až, když se zaujme vůči němu jistý pohled. A ten pohled je ten právě ten lidský, který udělá ten svět takový, jak ho máme. Není vyloučeno, že by mohly být i všelijaký jiný, ale je problém, proč ten člověk právě je schopen z toho, i kdyby ti fyzici nakrásně udělali nějakou tu jednotnou teorii všeho, tak prostě tenhle stůl vysvětlí jenom tak, že je tady člověk, který se do toho dívá, že se mu to ukazuje, tento jev na obzoru. Jinak ne, je to prostě hromada jevů, která je rovnocená se všim všudy a jenom ta, to, že se dá vidělit nějak, je způsobeno tím, jak my prostě k němu přistupujeme. Jak se nám ukazuje na obzoru. Neboli to, co považujeme za svět reálný, skutečný, jsou de facto jaksi věci, které se ukazují. Ten reálný svět je možná něco, ale rozhodně asi ne to, co si tak běžně člověk představuje, co jsme byli tím materialismem tomu přivedeni, nějaký takový hmotný částice, možná, že jo, ale taky možná, že vůbec ne. To je hypotéza stejně hodnotná, jako když si řeknu, že kdybych měl naprosto dokonalý zrak, tak bych viděl skrz všechno. Skrz všechno bych ruku protáhnout, že jo, protože bych měl dokonalý hmat, nic by mě nemohlo zalazit, měl bych nekonečnou sílu, ale až bych se dostal do něco. Zarazím se někde, možná o něco, ale to už by muselo být silnější než ta nekonečná síla, kterou bych měl. O co bych se zarazil. Takže takhle prostě ten reálný svět vlastně je souvisí s tím, jak se s tím obzorem. On, to je to, co se ukazuje vlastně na obzoru. Obzoru nejenom člověka, ale lidí všech, že jo? Protože je ten, jakoby ten reálný svět byl složený z takových obrazovek, těch jednotlivých lidí, kteří spolu nějakým způsobem hrajou, protože máme přibližně jaksi stejný pohled do toho světa. Přibližně stejný. Něčím, co je milionkrát menší, kdy jsme se nedohodli na tom, jak ten svět vypadá. No a teď samozřejmě ta televize nám, jak si tohle to vlastně jako odhalila sama o sobě. Že? Když bychom ty obrázky, co vidíme v televizi, to vůbec vlastně nesouvisí s tím, co se tam děje pod tím, že jak tam běhají ty elektrony a tak dále. No. Ty teprve se vytvářejí tím, že se na tu obrazovku dívám, že se na něco promítá, ten obraz. Ne? To, co je vevnitř, z toho bych vůbec, kdybych neměl ty jevy na té obrazovce, nemohl usoudit, co se tam odehrává. No. Až teprve, když se zase zaujmu to postavení, třeba aspoň myšlení, který má ten člověk, když se na tu televizi dívá. No a věda, co chce, že jo, chce vlastně ten obraz na televizi, skrz ten obraz na televizi se dostat k těm elektronkám. No ale tohle není ta dobrá cesta. Jo, když vidíte ty obrazy, kdybyste nevěděli, že, co se tam děje pod tím, tak jak můžete tak dostat se k tomu dobrat, že tam jsou, probíhají nějaký ty elektrické jevy a tak dále, no tak tam jak by nás to vůbec mohlo napadnout. My tam vidíme, že tam jede auto, ale že to je nějaký, kdybychom nevěděli předem, že to jsou nějaký ty elektronky, které, nebo co to tam všechno běhá, že zatím, co s tím autem vůbec zase nesouvisí, tak se k ním nedobereme. Takže jsme schopni vůbec takhle skrz tyto věci, které se nám ukazují, nejenom naším normálním pohledem, ale i všelijak prodlouženým, se dobrat k tomu, co je skutečně pod tím, jo, asi velmi těžko, no. Takže tady najednou, to by musela být strašná náhoda, aby někdo, kdo v životě neviděl televizi,
uviděl obrazy a úhos, co se pod tím děje. Protože stejně tak dobře by mohl vidět plátno, kde se promítá to tež na film, a tam to pod tím je něco jiného a obrazy jsou stejné. Ještě horší je, že když se mu to podařilo, tak povahu toho, co vidí, stejně nepochopí. Nepochopí, ano. Protože auto tam jako... No. Takže vidíte... Tebe, že jo? Ne, že prostě toto je problém. Reálný svět je problém, není to fakt, jo? To je problém, který si ta věda může samozřejmě jak si vytvářet, řešit ho, jak si hledat reálný svět a snažit domnívat se, že ho má, ale jako je to otázka, jestli ho někdy vůbec uchopí a co to vlastně je. No, může být ten svět jenom tím bez toho člověka, pak v tom světě nejsou stromy. Není tam, protože to už je jenom snět jakýchsi molekul nebo nějakých vln a podobně. No pak už tam nejsou. Ty už tam dostanu jenom tehdy, když k tomuhle tomu bych zaujal ten postoj, který mám já, si nebo dokoliv znáš, že by se do toho zhluku těch všelijakých věcí, které by se tam eventuálně našli, začne dívat určitým pohledem z určitého vzdálenosti, z určitého vstupu a s určitým porozuměním. Takže chtěl jsem jaksi říct, že vlastně to hledání toho reálného světa skutečného má jednak, že se možná hledá něco stromí, vůbec pod tím, co to není, je. Jednak, že se to možná ani nenajde, protože se to hledá tak, že se to pořád rodí, že jo, když na té televizi to auto není složený z malé kartiče, jo, který dávají dohromady ten obraz. Něčeho úplně jiného, jo, co dá ten obraz toho auta. No a my přistupujeme i k tomu výkladu, takže si pořád říkáme, ono to, když je tohle, to, ty částice, ze kterých to bude, budou muset být tomuhle tomu nějak podobný a tak dále, to vůbec není jasný, jo, protože na té televizi vidíte, že nebo na tom plátně, že to vznikne z něčeho, co se tomu vůbec nepodobá, ty jednotlivý atomy, které... A navíc se nedají odhadnout, protože výkladů může být tisíc různej. Jednou je to televize, po druhé je to promítání a plátno. A který z nich je správný, to zase se o tom můžeme hádat. Takže jediné řešení těžko můžeme hledat. Víte, ten svět náš je vlastně stotožený s tou obrazovkou. To, co vidíme, je obrazovka. To se nám ukazuje na té obrazovce. Dobře, jako bohužel to, co se ukazuje v té obrazovce, není pojevem toho, co se děje za ním. To je, tam ještě musí být ten člověk. Jako je pojevem absolutně jiného. No. A navíc jako jestli za tou obrazovkou, jak funguje Gauss povězaně, je to možný, ale máme to divný. Není složen z malých kauzů, že jo? Ale není složen ani z toho, co tam běhá. Je docela možný, že ta věda poznává, co si, co nebo je to příklad, co ta věda poznává, co nevypovídá vůbec o tom, co poznává. Nezdá se vám to? Nezdá, poněvadž je to složenost toho, co tam běhá v zemi. No jo, je ale... Je složenost těch elektronů a... Jo, jenomže ty elektrony jsou zase ještě něco... O tom nejde, vy vidíte Klause, tak já... To z toho složeno, dává to potom tu syntézu toho obrazu. Ale díky tomu člověku, který se na to kouká. Ne, a díky jo? tomu, kdo se taky. na to díval nějak úplně jinak, tak to neuvidíte. Musíte mít na to ještě brýle spát. Prosím, nezapředíme si, že to je obrazovky, to je brilantní příklad, ale to mě je trošku. No jistě, já to vždycky uvádím na těch některých. Předpokládáme právě, že skutečně zabývá se nějaká frekvenční nesoucí s tím, že tam vidí stále divoký zvoní, ale jejich životě se právě rozdívá. Ale ten problém je v tom, že obrazovka s tím pozadím nesouvisí. Nevíme na kolik jsou. Ano, prostě nevíme vůbec nic jako. Jak to pozadí může vypadat? Všechny tyto... Ne, no pozor, jako je potřeba zpochybnit to, co se zdá být jako jistota.
Jo, a proto je na to vždycky nejlepší ten extrémní příklad, ta obrazovka mě přišla dost jako vhod, jo, ukázat takhle. Tamhle je to krásně, krásně vidět. A že by ten obraz se mohl udělat i z něčeho jiného, než se elektronek úplně stejný, asi to by nějaký fyzik taky už možná umíme, že jo, něco jiného tam pod to podložit. No, nechme to, že jde teďka o to, že to, že takhle ten svět vlastně vypadá, ta otázka toho reálného světa. Jo, i kdybych přesně věděl, jak se tam vidějí nějaký ty atomy, jo, tak k tomu, abych uvěděl svůj, musím navíc zaujímat tu lidskou pozici. Jo. To už jenom z toho samotného se prostě neuvidí, protože těch pozic je nekonečně mnoho různých, že jo, a tudíž jakoby na témže podstatě se může vytvářet nekonečně mnoho úplně různých světů. Vidíte? Někdo by to mohl vidět úplně od jinak. A žije tady v tomto světě, ve kterém jsme my, a vidí úplně jiný svět. Ani tohle se nedá vyloučit, protože on se dívá na tím pohledem všichným, vidí skrz nás, my mu nic neříkáme. Témže, na téže věci, která se tady odehrává, se ukazují dva reálné světy, které spolu vlastně jsou navzájem pro i taková věc, jestli by se dala hájit, ne, respektive těžko vyvracet. Že hájit těžko, by musel proto dát doklady. Ale na stejném podstatě může mít tisíc různých věcí. Tak jako zase použiju tu obrazovku, někdo tam vidí ten děj a někdo, kdo se na to bude dívat mikroskopem, tak tam uvidí něco úplně jiného. Zase jsem to schodil skoro, ne? Tak naštěstí, tak, no, ale já jsem původně měl v úmyslu něco říct k tomu času. Čas, že jo, tradičně vykládáme jako, tradičně se vykládá jako přímka, to ten tam zase přesně vysky, tak si to představujeme. Ve skutečnosti samozřejmě už dneska to fyzici asi vidějí taky všelijaký. Nicméně jeví se nám jako kontinuum. Ono totiž jako kontinuum se nám jeví i tahle ta tabule, ačkoliv ona de facto žádným kontinuem není, protože jakmile bych začal se dívat dovnitř, tak už to bude měnit tvar a asi bych uměl procházet tady nějakýma škvírama skrz, bude to mít úplně jiný tvar. Víte, i tvar tohodle toho, spíš na tom stole takový homogenní, ale toho stolu se může měnit, nebo stromu, jo. Tím, když bych zaujal tomu ostřejší pohled, můžu ještě držet strom, ale už bude vypadat jinak. Budou skrz něj všelijaký díry, které tam teďka nevidím. A které tam vlastně jsou a tak dále. Že? Kontinuum je speciálně něco, co se na tom obzoru vysazuje, ten je v kontinua. A my si můžeme vykládat ho dvojím způsobem, buď to, že už je pod tím obzorem, to kontinuum, takovým tím primitivním, že vidíme jenom to, co už podím, a nebo, že to je atomický. Že pod tím obzorem jsou nějaké jednotlivé částice, nebudu teďka říkat jaký, který, když se na ně dívám z dálky, je splývají a vytvářejí kontinuum. Když se na ně dívám dohromady, tak jako fyzici nakonec to tak říkali, aspoň z začátku takovým tím tradičním mechanickým způsobem, to je množina atomu nějaká, že jo, která vytváří tady dohromady to kontinuum. Ve skutečnosti to kontinuum není, že jo. No, protože kontinuum je něco, co souvisí, co všem nejsou. Trhliny, to se nedá, to není roztržené, obecně řečeno. Takže i kontinuum je na obzoru a výklad může být skutečně dvojí základní, protože to je obraz kontinua už zatím, to je minutě, anebo obraz diskrétní nějakého množství, nějakých elementů. Na to uvádím na tom příkladu, Zdeněk Neboler nemá rád, ale nicméně je zase ilustrativní hromada písku, že se nám jeví jako zrnička, že jo, ale jeví se nám jako kontinuum, když se na ní díváme z klasičního dálky, že jo. No ale takhle se nám ukazuje i pohyb. Na tom je založený. Když se pouští film,
No tak to jsou obrázky, které jsou tak jasně vedle sebe, že na tom obzoru, který vidíme, se nám udělí kontinuální pohyb. Jo? Takže to je příklad, který byl vysloveně využito tohohle toho. Takže všechna kontinua, teoreticky, bych si mohl vykládat tak, že vzniká tímhle tím atomálním způsobem, že prostě jsou dva možné případy, buď to už je to kontinu pod tím, anebo je to diskrétní množství nějakých jednotek, které se nám na ten obzor promítly a vytvořily kontinuum. Držme se toho druhého příkladu, protože jak vidíte, ten svět lze bez jakýchkoliv složitých věcí vykládat dvojím způsobem, buď je diskrétní nebo celistý, no, protože záleží v oboje, můžu prostě přijmout. No, že buď je to nějaké množství atomů, které se nám, které nám splývají, a teďka oni nám splývají do něčeho, co vytváří takové monády. Já teď už budu rozkládat to kontinuum. Když ty monády prohlásím za jednotky, dostanu něco, co vypadá úplně klasicky, že to jsou body, se promítají vlastně do bodů, že jo? A nebo, no já teď můžu, mám tady spoustu možností, jak to všelijak ty monády vytvářet. Jak jsou spolu vedle sebe složeny a tak dále. Katka, která tady byla, která se dala za úkol zkoumat takový monády a ty tradiční se zase nepřekrývají, protože body jsou různý, a ona zkoumá takový případ, kdy ty monády se nějak začínají překrývat, protože má pořád těch potenciálně nekonečně dětí, tak se k tomu nikdy nedostala pořádně, takže jsem zjav, jestli teďka snad už skončí. Už došlo to k tomu obzoru, že to začne pořád pomalu dělat. Je to příklad zajímavý, protože i hudba je svým způsobem kontinuum, že jo? Posloucháme hudbu a není to kontinuum geometrické. Má mnohem víc, tak si je propracovanější vnitřně a já se domnívám, že to je způsobeno tím, že ty monády, ty body, ze kterých se skládá, nejsou rozloženy takhle tím geometrickým způsobem, že se neprotínají, ale že se všechny jak se krývají, tím dochází k tomu, že tam dojde k nějakým jiným efektům, než když se díváme na něco, co je složeno, co se skládá ze stejných nějakých částí. No, že tohle by se mohlo ukázat, protože jaksi tvar hudby nebyl vůbec ještě zkoumán. K tomu nemá matematika dosud žádný prostředky. Co to znamená, že hudební dílo má určitý tvar. Protože tam nejde jenom o ten geometrický tvar nějaký, ale o té hudby je spousta různých věcí, které je potřeba vzít v úvahu, jak to, že to vznikne. No, proti tomu tvary různých těles jsou vlastně jednoduchou záležitostí. Jo, ta hudba, prostě ten tvar, není to jenom tvar geometrický, i když jakýsi tvar geometrický se k tomu dá podložit. No, když si vezmeme nějaký velký stát, dejme tomu, a začneme se na něj dívat tak se z dálky, tak jak to dělají statistici, jo? No tak tam v té společnosti jsou zase někteří lidé stejní, nebo skoro stejní, že? A ten stát vytvořila tentokrát krásný geometrický tvar. A mohli bychom teda jednotlivé státy klasifikovat podle toho, jaké to tam jsou. Ale to nedovede zatím nic. Jo, protože můžou ty vztahy mezi lidma, že jo, nakonec při určitém pohledu, jestli by se to zaujal, to znamená, že bych řekl, co je již nerozlišitelné, ten stát může vypadat jako problém, může vypadat jako nějaké složité vytvoření, tak to nikdo neumí. Ale teoretická možnost tady je. Mám takový dojem, že jeden filozof děň to dělal. Takhle, jo. A to by mohl promluvit Karel, byl to ten Lasso, Karle? Je. Jo, tady, byl, že? Lasso přece. Mluvil o tom, jako, že ty státy, které žijí ve Středomoří díky členitosti pobřeží, že mají prostě větší recepční plochu vlivu
Když to Rusko, že bylo odsouzený, prostě jaký musí... A to je trochu jiný problém. No, ale to že by se to dalo i ne, toto byl Savický, jako, jo. Ne, ten na to. Ale já jsem chtěl říct, když už mě vyvolal, že dokonce, když přijdou na výstavu děti, tak ti průvodci jim říkají, musíte se dívat z větší dálky, jo, jo. Že dostanou až do patřičné dálky, aby něco viděli. Oni jdou blízko, tak oni říkají, ne, tam nic neuvidíte, jo. Ten obraz je krásný až třeba ze 6 metrů, jo. To je běžný, jako. No, tak ještě, abych se dostal k tomu pohybu. No tak pohyb samozřejmě je zase možný studovat tímhle tím způsobem, že jde o atomálně, to znamená, že jde o takové jednotlivé stavy, které nám vplývají do určitých monád. Jo, a ty stavy běžejí za sebou v tom čase. Takže vedle toho pohybu mám a teďka čas, jakožto opět jako kontinuum, rozložím si ho na podložím ho atomálníma nějakýma okamžikama, bez ohledu na to, zda jsou nebo nejsou. Prostě každé kontinuum si mohu takto vyložit, jo? Že je, to je dokázáno čistě matematicky, to každé jde si vyložit, jako, že to je atomální soubor, na něm se dá na to nerozlišitelnost, která to kontinuum patří tváří atomovou zbavu. No a takže máme ten jako kontinuum toho času, takhle běží čas po těch jednotlivých okamžicích, ale to je ještě míň než ten okamžik, který jsme schopni registrovat, to je uvnitř toho bodu. A tady běží ta věc, která se mění, kde ty jednotlivé monády jsou dány tím, že to místo, že ten věc se dává zase nerozlišitelně blízko. Pohyb je tím rychlejší, čím víc ty monády tohohle toho pohybu toho tělesa, toho místa se rovnají, se přibližou těm monádám toho času. Toho automaticky vyplývá, že nejrychlejší, nejrychlejší pohyb je takovej, kde monáda času odpovídá monádě toho pohybu. A co to je za pohyb? No to je pohyb, to je za rychlost, ta největší rychlost, to je rychlost času. Tak tady jsem se dostal do hnedky daně fyzicky všichni vytříkli, protože prostě vychází tady, že prostě čas je něco, co má rychlost. Je to rychlost základní, matická. Takže z čistého rozumu v podstatě je možný, že to je ta rychlost světla. No, že to docela by to tomu nechci odpovědět. V každém případě přisoudíme-li času rychlost, tak pak ovšem jsme nutní z toho udělat všechny důsledky. Máme rychlost maximální, že čas se nedá předběhnout. Co by to znamenalo předběhnout čas? Monády přetrhnout. No, protože pak už bylo tady v té jedné monádě se objeví mnoho monád toho pohybu. Což by znamenalo, že ten pohyb přestane být spojitý, že můžu předběhnout čas myšlení, že myslím na zítřek. Ale nejsem schopen předběhnout tak, abych to celý proběhl. Jenom přeskakování. To je dobře. Čas se dá předhonit jenom přeskakováním. Takže tady dochází k přetržení. Tady může, to jsem zamarovský dneska o tom mluvil, se stále, že v jedné věci se monády stane několik. Jestliže něco doběhne k rychlosti času, nějaká částice, tak to může zvolit stroj zvláštní dvě. Ale to už jsou fantazí. To, co se děje, kdyby jsme ten čas, kdyby něco ten čas dohnali. Ale možná, že to jsou ty děje, které právě v přírodě probíhají nejčastěji. Že prostě něco se takhle. To nevím. No a zároveň tady mám chybí, jak si dopracovat tomu patřičnou fyziku. Přece platný, když řekneme, že čas je základní fyzikální veličina, rychlost času
to je rychlost, teda nikoli vzátá délka, žádný cíl, je to rychlost celku, která je de facto konečná, protože je v jistém smyslu, ale zároveň je konečná v tom, že to se nedá. Nedá se tím, je to typický horizont, který ovšem je pevný. To je zvláštní. Čím by se jako měřila ta rychlost, takový jaký jednotce? To je ta otázka, kterou si skončit, protože tohle je potřeba teďka, teďka jak si to dělat. Je potřeba udělat nutnostou fyziku, ne na základě toho prostoru a času jako snímka, ale na základě rychlosti, rychlosti času. A co je rychlost jiného, nějaká jiná? No to je podíl té rychlosti, tu rychlosti. Vidíte? Jo? Rychlost se měří svým poměrem k rychlosti času. No to tak je. Tady je potřeba opustit ten mechanický přístup. Tenkrát já jsem těm fyzikům nebyl schopný okamžitě odpovědět. Říkali pořád, že to je nějaký dráha za určitý čas, že toto je rychle. No, protože odpověď je jednoduchá, prostě když budu rychle myslet, tak tomu musím rychle utíkat. No, rychlost tady, jo, ta rychlost se takhle, takhle pojavuje. Takže tady končí meditace, tímhletím okamžikem, co je dál, nic nevím, no, takže taky nemá smysl, aby tam tady dál nic povídal, tak jo. Prosím tě, Petře, já tě ale hrozně zklamu, včera bych tě ještě nesklamal. Díky tomu tady Karlovi, co včera pošli s kolegyní Hůd jednu pasáž, prostředku Aristotelovy fyziky. A tam tohle to v podstatě přesně je. Je, jo, no tím lepší. No jako jistě jako, jistě si to tě potěší. Ano, ne, mě tohle to, mě těší, když se najdou tyto odkazy dřívější. Tak jako, stojí potom ano, za to na tu analýzu jo, sádou, no, protože myslím, že je dokonce relevantní. No, protože to pro mě je to jedině, jo, mně nejde o nějaký prvenství, mně jde o to, abych nebloudil. Ale zvenku, to dobře zakořeněno. Zvenku, ale je to pojetí blížší Augustinovi než Aristotelovi? To ani ne, to je aristotelské. Toto je? Ne, to je aristotelské. Není, jo? Ano, a to Augustinovi nemá opaku. No, ale tady bylo řečeno. Zase se vši ústou k tobě, to Aristotelovo nemá s Augustinovi a je lautrem nic společného. Kromě té jediné tebou potvrzené věty, která je ta v podmínce, že by mohl někdo říkat, že a teď je to prostě vyloučeno dál. A je to nahrazeno tím Vopěnkovským pohledem. Je? No. No, to já my díky tý hůl jsme o tom chvíli opravdu centimetr jako bůh no vajze, jo? Když říká časem, měří časem, ne pohybem. Ne, časem, ne, nemůžete ne, ne, ne. To byste nedopočítal. Čas se měří pohybem a pohyb se měří časem. Díky no. Tomu tam nedostaneš českou zvící odus. A je, jako to je opravdu, to je skutečně kloubová pasáž, která pokloubuje ty dvě fyziky, které spolu celkem nemají co dělat. První je, že všechno, co je fyzej, má zdroj pohybu sama v sobě a druhá, že do všeho skutají hvězdy. A tam je zrovna to, co mě ukázal, když té větě, tam je přesně šest, ve které se přelomí, přesune ten jeden pohled, potom je tam o té duši ještě ta zmínka, pokud ještě vzpomene, že by mohl někdo říct, že by mohlo být počítané, že nemůže být počítané bez počítajícího. Pokud, řekne dál, není něco, co samo sebe, není takový pohyb, který sám sebe počítá. A teď ten pohyb pohybuje veškeré. No jo. A tam dělám podrobně, že to je jako jenom tak.
je opravdu perfektně provedené a jako stojí jako... Ale nepřevádí se čas na pohyb, to ne teda. Ne, čas se převádí na pohyb a pohyb na čas. Tak. Ne, pozor, tady spíš jde o tu rychlost, jo? Tady se základem fyziky by podle mě měla být i rychlost. Což je tam, těžký z toho teďka udělat ty tam, další fyzikální jednotky, to se nám zatím moc nedaří. Ale to tam je, protože jak dokládá, že v pohybě čase? Protože jeden pohyb je rychlejší a druhý pomalejší. Jsou i zároveň, dějí se v tom též čase, kdy vychází zjevu míry rychlosti, aby dospěl k těmto analýzám. Čiže já myslím, že je to izomorfní, ale to je třeba prostě přesně povést. No, ale teďka to znamená, že to je teprve začátek, který je potřeba jako dál rozpracovat, protože ta fyzika z tohohle je potřeba odvodit, toto vzít jako základ a odvozovat ty ostatní jednotky, a to já zatím neumím teda. No, vy jste teď řekl, že základem fyziky by měla být rychlost. Rychlost času. Jo, konstanta, rychlost času. Ano, rychlost času. No ne, čili ne pohyb. Rychlost času. Základní veličinou by měla být rychlost. No, a měří se její maximum je rychlost času. No, ale mně stačí, že ne pohyb. Že základem fyziky by neměl být pohyb. Protože fyzika je o pohyblivém, jako už jsem začal. Ale pravda je, že rychlost nemusí být jenom rychlostí pohyblivé. Opravdu to myslím, udělal daleko perfektně, než jsem si kdykoliv. Ne, Zdenku, poslouchej, co teď bylo řečeno, že rychlost nemusí být jen rychlostí pohyblivé, bylo řečeno. Jakmile... Rychlosti změny, rychlosti čehokoliv, všecko to tam, alojózis. Všechno no. Tam, ani to tež vypočítává. No. Já si myslím, že to je jako protipol nuly, jo? Nehyb je jeden protipol a rychlost času druhý protipol. A mezi tím je ten běžný jako pohyb. Nehyb, a tudíž má takový divný vlastnosti, jako má nula divný vlastnosti. Protože nulovou rychlostí se nic nepohybuje. Nebo pohybuje, já nevím, jo? Jak si to zavede. Ale já bych měl otázku, vlastně ty budeš držet tenkost času ve smyslu, že to je dobře uspořádaná množina ty monády? No lokálně, ano, jako lokálně lineárně uspořádaná. Samozřejmě, že... Já bych to naopak možná globálně, ale lokálně ne. No, jak to víme? No to se musí prozkoumat, pochopitelně. Se musí prozkoumat, tohle to já nevím. Tady rozhodně, že jo. Máme-li, to jsou už jenom taky metodologické poznatky. Jestliže by toto se mělo dále rozvíjet, tak musíme si na to ze začátku položit různé předpoklady, které nám to dost jaksi zjednodušejí. To znamená, kdybych hned do toho bral všechno, co se jaksi do toho přidat může, tak se nikam nedostane. No to je zkušenost, jo, jaksi té novověké vědy, která pořád platí. A ty předpoklady je potřeba teprve postupně odbourávat. Ale dopředu se kousek musím dostat tím, že si řeknu, že si to zjednoduším, jo. A pak zase teprve, jo, takhle se bohužel musí jít, jo, tímhle způsobem, že když je to zjednodušený, tak člověk se dostane dál, že jo. A pak teprve může se zpětně podívat, když si hned ze začátku bych řekl, no ten čas je, jako kdybych ty monády vzal, jako tak, jak to chce dělat Katka, hned od začátku, tak pořád ještě nic nemáme. No. A jak mi na ně předám předpoklad, že jsou jaksi, že se neprotínají, tak najednou vyleze celá topologie z toho, no. Takže... Vyšla knižka od Lechmana, která se jmenuje Einsteinovy sny, a jsou to popsané situace, ve kterých jakoby Einstein měl sen, v němž čas je nějaký divný. A jeden z možností je, že v každém místě jinak je to špleteče. Jo, čili, že ta rychlost času by byla různá v různých místech. Tak prostě si vymýšlel takový podivnost, že jo, a to je docela pěkný stejný. Ano, ale z tohohle se ještě nedá dělat takovou fyziku. Ne, jako skutečně tu relativitu do tohohle, do těchto základních blbostí, teď na pravdu by bylo strašně zbytečně komplikované.
Než se to kousek dál, jak se to... Tak simultaneji to musíme jako zatím dělat. Chtěl říct, že já jsem vlastně meditace četl v rukopise a Petr ví dobře, že jsem měl jenom, říká bezvadný, jenom tam ta osmá kapitola. Trošku jsem říkal... Ano, ano, nechtěl odpustit. Protože to by velmi divně na fyzikální, fyzikální... Koukám, že začínáš konvertovat, jo? Musím říct, že když člověk zapomene na to, že nesmí hned jako chtít interpretaci toho pojmu, ale uvědomí si, že jedině, že tam přirozeným způsobem, vlastně z těch hodnot, tam dostává něco, co má nějakou maximální hodnotu, tak to už kompletně ten, jakoby se promění. No. Prostě ta relativita není vůbec o ničem jiném. Jak říkal Edo, tam je jediný fakt, který nám příroda dala, že něco je, že je největší rychlost. Domyslete to jako logicky, to je podivné. A tento fakt, jak si ta příroda dodala. A je třeba říct, že Einstein, když vlastně to jako vymýšlel, tak vlastně jeho úvahy byly strašně šílené, nebo přemýšlel si takovým způsobem, že si představoval, že potom ta prstu světla a jak, že ten čas je nějakým divnou potom. A že vlastně, jakoby ty úvahy předtím jsou tohoto typu. Že jaká to, jako si ta rychlost času podle mě byla, jakoby lehce v těch úvahách taky nějak obsažená, ale potom samozřejmě to musel udělat jako jinak, to udělat slušně. No ona ta rychlost světla tomu dost jak si napovídá, že by to mohlo být i ono, že jo? Protože když by se člověk odsaď vzdaloval rychlostí světla a pořád viděl tenhle ten společnost, jak tady sedí, no tak... Tak bude pořád vidět stejný obraz, protože akorát budeme utíkat společně s námi. Je to neřekli, no, že to je ono, ale že to může být nějak, podobně. Tam se tak nějak ohlašuje tady to zrovna. No. Pane profesore, změnily by se ty úvahy nějak, kdyby se vzala v úvahu ta domněnka Hawkinga, třeba že čas je k prostorovým rozměrům kolmý? To já nevím, takovýhle věci, že ono, ne. Zaprvé nevím, jak on tohle jako, no, tak kolmo se dá všelijak interpretovat. Když se to matematizuje potom, tak oni vyjdou všelijaký takový podivnosti, ale už tady si nejsme jistí, a nejsi Holeček něco neudělá přes prázdniny. Jak se ty rychlosti sčítají? Protože to Einsteinovo sčítání je jedno, já jsem pak přinesl druhý. Druhý způsob, jak se dá sčítat, aniž by se doběhlo do toho cíle, jo, takže a teďka nevíme, který je ten přirozený, jo, jestli ten, co se používá v té relativitě, že se sčítají podle toho vzorce, který tam je, a já jsem z Neutonovské geometrii našel jiný způsob, který taky vede, podle něho se taky dá sčítat, teďka nevíme, tak nás to trochu jaksi zarazilo, protože nedovedeme intuitivně rozhodnout, jako který z nich by odpovídal té skutečnosti. Na to je potřeba skutečně teďka meditovat v pravém smyslu toho slova, sedět a přemýšlet někde, jak to vlastně teda, jak se ty rychlosti sečtou, když nakonec ten čas všude, ten maximální, jak se sečtou dvě rychlosti dohromady, když se k jedný přistuje ještě druhá, podle jakého vzorce a tak dále. Vzorce jsou dva, no. A budou jich další, no. Že skutečnost má takovou povahu, že podle jednoho z těch vzorců se chová, nebo podle vůbec nějakého vzorce? No ne, nějak to musí být, že? Nějak to být musí, protože pak, když je maximální rychlost času, tak když jede vlak a ještě někdo v tom vlaku běží, tak teďka jde o to, jak se sečtou ty rychlosti toho vlaku plus ty rychlosti vevnitř v tom vlaku a ten součet. A protože se nemůže předhonit ta rychlost času, tak se musí sečítat nějak jinak než aritmeticky. A ten způsob je, běžně se dělá podle tangenty, že jo? To znamená, že takhle, když mám tu kružnici, no tak takhle se nám to jeví do nekonečna a takhle to je ve skutečnosti tenhle ten úhel, jo? Sečítá se tak, že tady když vemu ještě jednu, dvakrát stejnou zálu, když pojede vlak rychlostí, ale nějakou, a v něm ještě někdo utítá stejnou rychlostí, no tak je to tangens, tak se ty dva úhly takhle sečtou a ono to dohromady to dá jenom takovou rychlost, aby to nepřekročilo. Ano, jo, jo.
Ano, no, to je relativistické sčítání. Takhle se dá relativit. Já jsem našel potom v jiné zlovské geometrii hyperbolický na tři logaritmy, který vede taky na tohle. A všechno ty vlastnosti, to nevíme, jestli náhodou to není lepší, že jo, to jako, nebo ne, zatím se nám nepodařilo, jak sice nabít přesvědčení, že se to nějak musí chovat podle toho relativistického, možná, že Einstein to viděl, a my prostě to nejsme schopni odhalit, že jo, čím, proč se rozhodl tenhle ten způsob, jo, ale... Je to prostě ta úloha, že ten, je to ta rychlost, ať je to rychlost světla, nebo ta rychlost je stráme, z určitého problému, ale musí si chovat jako hory. Já vždycky můžu zvětšovat ty příklady. Ano, ano, já bych s dovolením, že je to velice sobecká poznámka, protože já bych hlavně rád, aby ti vyslovil, aby ti nezapomněl. Totiž té krátké diskusi tady, která proběhla o tom, jestli obrazovka je zavádějící nebo není zavádějící, se mě odhalil jako úplně nová možnost, která té metafora obrazovky poskytuje. A to je skutečně to, že když se bude fyzik vysvětlovat počty pixely, které jako mění jako, svoje stavy, zrovna tím způsobem, tak je naprosto mimo to, co na té co se na té obrazovce ukazuje. Přičem nejdřív jsem si právě jak myslel, že by se tím dalo ukázat, jak může ta věda prostě se mít jaksi smyslem jevu. Ale pak jsem si uvědomil, že nemusí mít jako do nějakých hlubokých epistemologických fantazií, že to je přesně situace rozdíl.